Pane, podívejte se na tento kód v Pythonu. Jak je možné, že mu počítač rozumí? Je to proto, že Python je vysokoúrovňový jazyk. Stojí na vrcholu mnoha vrstev abstrakce, které programátora izolují od fyzické složitosti hardwaru. Takže procesor tento text přímo nespustí? Vůbec ne, pane. Procesor je schopen zpracovat pouze strojový kód, tedy sekvence 0 a jedniček. Váš kód musí interpret nebo kompilátor nejdříve transformovat. Prvním krokem směrem dolů je často assembler. To už je opravdu nízko oproti Pythonu, že? Přesně tak. Ve assembleru každá instrukce přímo odpovídá jedné konkrétní operaci procesoru, například přesunu dat mezi registry. Máte absolutní kontrolu nad hardwarem, ale kód je mnohem náročnější na psaní i údržbu. To by mě zajímalo, jestli jsou nějaké extrémní případy na škále abstraktnosti. Jasně, že jsou. Na straně nízkoúrovňových jazyků je to například Malbolge. Ten je navržen tak, aby byl pro člověka téměř nečitelný a jeho kód se během vykonávání sám šifruje. A na té vysoké úrovni, pane? Tam najdeme ezoterické jazyky jako šéf. V něm program vypadá jako skutečný kuchařský recept, tady je v něm napsaný klasický Hello World. Rozumím. Čím nižší úroveň, tím blíže jsme křemíku, ale tím složitější je pro nás zápis. Přesně tak, pane. Je to vždy volba mezi efektivitou programátora a maximálním využitím výkonu stroje.